klubům, který mi pomohli tady s tím celým, s tím projektem, všem muzikantům, kteří byli úžasní a jsou to moji kamarádi. Vlastně v těch všech kapelách jsem hrál. A dneska, co jsme tady předváděli, byl vlastně takový průřez, jako obrácený tok času, převrácený. Hráli jsme od těch nejnovějších kapel, co teď hraju, až těm nejstarším. A což teda docela se mi takhle líbilo, takový program se stavili. Samozřejmě strašně moc děkuji Petře Mucháčkovi, který to celý zorganizoval, protože já jsem se to vůbec nedokázal představit. Já jsem to chtěl udělat jenom v klubu, prostě úplně klubový pro pár lidí a ono se to takhle rozrostlo, já za to nemůžu. A na závěr bych chtěl samozřejmě poděkovat vám všem, kteří jste přišli, protože prostě mě baví hrát pro lidi. Já nejsem studiová krysa, já mám rád pódium, prostě hrát pro lidi. A proto vám strašně moc děkuji. Do 3 hodin a zkoušel jsem se všema kapelama a teďka to už je to docela dlouhý, ale my vám zahrajeme ještě jednu skladbu, kterou jsme s Flamenkem vždycky hrávali na závěr a je to Santana Ojeponová.